Právě na tomto místě měl být před 600 lety upálen český církevní reformátor mistr Jan Hus. Tehdejší církevní koncil jej v Kostnici odsoudil jako kacíře. Místo dnes leží v klidné vilové čtvrti a kromě velkého pamětního kamene už nic nepřipomíná dobu a čas, kdy se na právě tomto místě upalovali tehdejší kacíři. Zde byl také o rok později upálen další český církevní reformátor Jeroným Pražský.